Ahoj všichni, vítejte zpátky na mém kanálu a ještě než začne toto video, tak si udělám self-promo se dvěma věcma. Za prvý, vím, že s tím otravuju pořád, kdo jste tady na tomto kanálu každý den, tak se vám moc omlouvám. Ale pokud jste ještě nevěděli, tak mám nový kanál Lea Music, na který postuji svoji hudbu. Což znamená, že můžete tam slyšet všechny covery, které jsem nahrála, plus tam můžete slyšet moji novou písničku Nechte mě, kterou jste... Ne, vlastně teprve uslyšíte v intru. A druhá věc je, že dole v popisku videa zároveň máte nejen ten kanál, ale i můj vlastní e-shop, kde mám všechny produkty, které si můžete zakoupit. A brzy se tam objeví ještě další věc, ale to moc předbíhám, takže to necháme být a jdeme se vnou na intro. Nevěřím, nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná, nechte už jí být takovou. Nechte mě už být takovou! Tak jo, takže dnešní video je pro všechny starší holky na tomto kanálu, které si přáli něco se zpěváky a začínáme Arianou Grande, neboť ta byla vlastně nejčastěji psaná na Instagramovém stories v takové té kolonce Zeptejte se mě, tak jsem tam prostě dala hej co, a vy všichni Ariana Grande. Dále tam byla Selena Gomez, Tiny, Taylor Swift, prostě takový ty věci, které mám ráda já, což mě hrozně těší, takže tím budeme pokračovat. Ale dneska začínáme věcmi, které jsem musela na toto video koupit, protože jsem si říkala, že to bude fakt super. A můžete je vidět tady. A dneska si budeme společně rozbalovat tyto dva sety vlastně kosmetiky, spíš parfému Ariany Grande plus nějaký, který už mám. A ještě by jsem řekla, než začnu rozbalovat, že jsem to objednávala z jednoho e-shopu, kterýmu nebudu dělat promo, ale když si zadáte názvy těchto setů, tak vám určitě jako první vyjede ten e-shop. A chtěla jsem říct, že jedna z těch věcí mi dorazila poškozená, ale až se k tomu dostaneme, tak vám chci říct, že jsem za to dostala náhradu. Začneme tou nepoškozenou věcí a to je tahle nádherná sada Sweet Like Candy. Tohle to byla vlastně jedna z prvních, protože Ariana, myslím, že začala se třemi těmito kulatými parfémy. Jeden mám tady a druhý mám teďka nově teda. A... jsem na něj hrozně zvědavá, každopádně jsou tady další dvě věci, já už to dorovnou otevřít, ať si můžeme ukázat, co tam je. Pokud jsem to nevysvětlila, což jsem teda neudělala, tak chci říct, že v dnešním videu si ohodnotíme ty parfémy. Takže samozřejmě jako první tady je ten parfém a já když jsem to objednávala, tak jsem netušila, že je to ta největší velikost, protože když si to porovnáte s tím mým... Okay. Takže máme tady tenhle ten parfém a potom tady máme něco naprosto úžasný a já se hrozně těším na tohle tu vůni, protože candy, víte co, bonbonky, to prostě bude vonět úplně úžasně. Halo, já se tě snažím vyndat. Takže máme tady Bath and Body Shower Gel, takže to je něco jako sprcháč, ale zároveň to můžete použít i jako pěnu do koupele. A pak tady máme Body Soufflé, což je teoreticky krém na tělo. Nějaký to soufflé, jejich tady ty extra úžasný názvy, já prostě nebudu řešit. Takže takhle to teda vypadá. Hrozně se mi líbí, jak vlastně každé z těch balení má na sobě úplně jiné barvy. A tohle takový decentnější se mi líbí asi víc. Já mám hrozně ráda růžovou barvu a světle růžová je asi moje nejoblíbenější. Řekněme taková je asi moje nejoblíbenější, proto ji mám po celém pokoji. Takže teď jdeme zjistit, jak ta věc vlastně voní. A zkusím vám to tak trošičku popsat, ale asi se mi to nepovede, protože já nejsem úplně nejlepší v popisování vůně. A kde máme stříkátko? Tady. Já jsem hrozný fanoušek těchhle z těch pompoms tady nahoře toho parfému. A vlastně... to je vůně. Tadyhle to byl můj nejoblíbenější parfém úplně, který jsem kdy měla a taky se na něj dávám hrozně pozor. Já nejsem moc parfémový člověk, takže já ho vlastně nepoužívám. Tohle to mám asi 2 roky a fakt vůbec není nic použitý a přijde mi, že tahle ta pompomka tady nahoře už začíná trošičku být zaprášená. Takže to je jediná vlastně nevýhoda, že ta bílá se může buď to tím ochmatáváním ušpinit, nebo se může zaprášit. Takže s tím byste mohli počítat. Jak vám popsat tuhletu vůni? Tohleto je rozhodně, víte co, každý z parfémů má takovou tu klasickou parfémovou vůni a do ní nějakou svoji příchuť. A prostě tady absolutně cítíte prostě parfém.
plus něco tak sladkého, jako je cukrová vata. To je taková krásná vůně. Tak to je moje nová oblíbená vůně. Tohle je fakt úplně sladěčký. Tyhle ty vůně já jsem zbožňovala už od jakživa, zbožňuju je doteď, protože vlastně moje já je takový holčičkovský, takže zbožňuje všechno roztomilý a všechno takový sladěčký. I když, fun fact, já nesnáším sladký. Bombony nenávidím, čokoládu nenávidím, ale vlastně s tím jsem se nenarodila. Já jsem do toho musela tak trošku dorůst. Takže vůbec netuším, jak se to stalo, ale za poslední, řekněme, rok jsem úplně přestala mít ráda všechno sladký. Ale na co mám občas chuť, jsou třeba palačinky nebo krupicová kaše. Ale jinak jako sladký, jako sladkosti fakt moc nemusím. A teď by mě zajímalo, jestli tyhle dvě věci voní úplně stejně jako ten parfém. Půjdeme vyzkoušet. Takže prvně tady máme ten krém. Ten parfém je tady všude, takže mně přijde, že normálně nic necítím. Wow. Tohle je rozhodně trošičku jinačí vůně než ten parfém. Řekněme, že tohle je takový víc něžný. Není tam tolik toho sladkého najednou. Není to prostě jedna velká boom bomba sladkostí. Tohle je takový víc jako... Řekněme méně sladké, já nevím, jak to přirovnat, nepřirovnala bych to úplně k cukrový vatě, ale spíš trošičku třeba k vanilce, i když víte co, vy co máte ty parfémy doma a říkáte si, holka, co to plácáš, každý na to máme jiný názor, každý prostě v podstatě jako každý máme jinou chuť, tak každý máme i jiný smysl čichání, nebo jak to říct, a každý to vnímáme jinak, takže to, co tady říkám já, vlastně nemusí sedět vám, takže to berte jenom jako inspiraci a ne jako prostě přímý fakt. I když, hele, ale tohle to nevoní tolik, jako ten parfém. Cítíte to tam, ale jsem to dala na nos. Zvláštní. A tohle to je teda do vany. A já dneska jdu do sprchy, takže já se těším, že si to dneska sebou vezmu. Vlastně to je ten důvod, proč teďka točím video, protože potom s tom videu jdu si hezky napustit vanu. Pardon, ale... Tohle, co? Wow, tohle je absolutně jiná vůně, než jakákoliv vůně, kterou jsem doteď cítila. Hele, já v tom cítím trošičku lepidlo, nevím proč. Ale není to vůbec to není nic připomínající vanilce ani cukrový vatě. Je to takový spíš do ovocna trošku. A víte co, mě to připomíná jako takový ten dort, ovocný košíček se to jmenuje. A je tam vlastně takový ten asi takhle vysoký, piškot, on to není piškot, je to prostě takový jako těstíčko, ale já nevím. A na tom je takový ten žlutý krém, na kterým je takhle naskládaný ovoce. Ok, takže tohle to by bylo všechno pro Sweet Like Candy. A další, co si rozbalíme, bude Ariana Grande Moonlight. Jak můžete vidět, tady je něco poškozeného. Ale ještě než začneme, tak bych chtěla vydat Thank You Next. A tenhle ten, který velice se omlouvám, ale nevím, jak se jmenuje, má to tady někde napsaný. Já jsem to kupovala fakt asi před 2 rokama, takže já si absolutně nepamatuju, jak se tahle stavě jmenuje. Tohle vůně já moc dobře znám, tohle vůně prostě já tady teďka celý 2 roky všude stříkám, protože je moje nejoblíbenější ze všech. A nevím, čím to je. Ta vůně je úplně odlišná od té Sweet Like Candy. Nebo ta hasta mi mnohem víc připomíná ovocný košíček. Já jsem se teďka vzpomněla na něco. Tahle vůně mi hrozně připomíná Disneyland, nevím proč. Je taková, víte, tahle vůně je míň sladko-ovocná, tahle je víc taková jako dokytek. A potom tady máme Thank You Next. A Thank You Next jsem si koupila v Anglii, bylo to v Londýně, když jsem byla na koncertě Little Mix. A vím přesně, že to bylo v Boots shopu.
a stála mě, myslím, 30 liber, ale nejsem si tím úplně jistá. A tahle ta vůně je úplně odlišná vůně od všech vůní, které já bych si kdy koupila, které já bych kdy nosila, protože je to prostě taková starší dámská vůně. Takže není úplně moje nejoblíbenější, ale rozhodně to balení je moje nejoblíbenější. Já hrozně moc teďka scháním tu úplně nejnovější Ariana Grande Rem, ale oni ji prodají pouze ve dvou shopech a ani jeden z nich neposílá do České republiky, což znamená, že poštovné do Ameriky by se zcela nevyplatilo a z Ameriky k nám do Čech, ale zároveň to ani nechci riskovat, protože přece jenom je to skleněný, takže takovou dálku by to nemuselo vydržet. Jdeme si, kokos, Ariana Grande, thank you next. Víte, já z toho cítím Silvestr, všechny takový ty rachejtle, víte co, jak to... Takže tady jsme se skončili. Tohle z tu vůni vám nedokážu popsat, protože to není... věc, ke který bych normálně čichala každý den. Něco v tom cítím, ale nevím přesně co. Trochu kokosu s vanilkou možná. Možná trošku jako cukrový, ale takový zastaralý cukrový. Já nevím, jak vám to vysvětlit. Je to taková fakt jako starší dámská vůně. Úplně bych ji nedoporučovala nikomu, třeba pod 14, nepřijde mi, že by to bylo i vhodný, ale jako je to možný, jo. Jak říkám, každý máme čich úplně jinačí. Tak jo, takže tohleto by byly všechny vůně, kromě Moonlight, což je opět dárková krabička. Tadyhle můžete vidět, že mi dorazila, roztrhla, vlastně když tam stačíte prst, tak ono má prostrčíte rovnitř a plus tam jsou takhle dvě dírky pod tím, ale s e-shopem jsem to úplně úžasně, tady je dokonce i prořízla, čeho jsem si nevšimla. Ale chtěla jsem říct, že teda e-shop mi nabídl 150 korun vlastně na jejich e-shop, 150 korun dolů z ceny za to, že máte poškozenou krabičku. Je celkem slušné řešení, takže já se vrátím na ten e-shop a něco si tam vyberu a budu mít 150 korun slevu. Já jsem úplně zapomněla promluvit o balení, protože to jsem chtěla udělat jako první. Na tom e-shopu byla možnost, myslím za 30 korun, teď si přesně nepamatuju, kolik to bylo, nechat si zabalit celý vlastně váš balíček do takového eko balení, prostě všechno jenom papírový, žádný plasty. A tadyhle můžete vidět všechny ty papíry, ve kterých to přišlo. Takže to je určitě dobrá věc, jak můžete trošičku pomoct planetě. Vím, že kdyby to udělala aspoň polovina lidí, která tam objedná, tak to udělá hrozně velký rozdíl, ale já tady nejsem od toho, bych vám vyprávěla o plastech nebo o takových věcech. Myslím si, že tady u mě na kanálu se takovýhle věci moc neřeší, protože já rozbaluju hračky a hračky jsou plný plastů, ale sem tam není vůbec od věci se těm plastům vyhnout, takže protože rozbaluju tolik plastů, se snažím to vynahradit jinde. Tak a teď už se konečně vrháme na tu Moonlight, protože oh my gosh, look at this. Toho, co to je tak nádherný balení. Já bych se to dokázala tady takhle vystavit tak, jak to je a nerozbít to. Takže máme tady tohle to úžasnou, nebo ten úžasný Moonlight, whatever. Vy můžete vidět růžovou, tam jste mohli vidět průhledně růžovou. A tadyhle je takováhle růžovo-fialová plus fialový pompon. Chtěla jsem říct, že se mi líbí, jak je to takhle shiny, protože to má vlastně v sobě takový fialový třpitky. A teď si úplně nedokážu rozhodnout, která se mi líbí nejvíc, možná tahle, ale myslím si, že to nebude moje nejoblíbenější vůně. Wow. Co to plácám? Hell yes, tohle asi bude moje nejoblíbenější vůně. Věc, kterou já si představuju, jsou třeba fialky, ale já nevím, jak fialky voní, ale prostě je to věc, kterou si v tom hrozně představuju. Jo, je to tak, jak kdybyste se prostě prošli někde po louce plný květin. Fakt taková jako příjemná jarní vůně, řekněme. Takže tohle je asi my new favorite. A ještě tady máme opět sufle a body bath and shower gel. Takže uvidíme, jestli tohle bude vonět nějak hodně podobně jako ta vůně a pokud ne, tak to asi nevadí, protože všechno voní hezky, protože je to Ariana Grande.
Halo? Tady už v tom pokoji je vůní tolik, že musíte omluvit mé zmatení. Tady ještě nic není. Ne. Ježiš, tohle je nějaká květina, kterou nemám ráda. Tohle voní jak nějaká taková ta extra převoněná květina někdy na jaře. Oh, takovej ten strom obalený. Víte co, na jaře nebo na podzim? Záleží na tom, co je to za strom. Já úplně přesně si nedokážu představit, jaký to je. Když si představíte tenhle ten přehnaně zahalený strom a sednete si pod něj a teď na vás padá takhle ta vůně. To je naprosto tohleto, čemu se říká body bath and shower gel. Myslím si, že tohle nebude asi můj úplně nejoblíbenější v koupelně, ale co my víme, třeba se to změní ještě v reakci s vodou. A poslední, co tady máme, tak je teda krém. A já používám krémy celkem hodně často, neboť já jsem se narodila s atopickým ekzémem. Naštěstí mamka mě z toho dostala, ale mám hrozně často suchou pokožku a prostě všechno suchý, hlavně nohy. Taky si můžu za to sama, protože já strašně moc miluju sůl do koupele a všechny tyhle ty blbosti, které vysušují pokožku, takže... A já mám ten obrázek v hlavě, ale nemůžu se vzpomenout na název. Prosím vás, šeříky. Toho jsou jasný šeříky. Doufám, že tak se tomu říká. Šeříky a tuhle tu vůni jsem musela trpět několik let každý jaro na naší zahradě. Tak jo, takže vlastně takhle já si to tady nějak poporovnám. Tak jo, takže tohle je všechno z dnešního videa. Pokud se vám líbilo, zanechte tady tomu videu palec nahoru a pokud se vám nelíbilo, tak už asi tady nejste, protože už je konec videa. Každopádně, jestli byste chtěli konkrétní zpěvačku, bohužel do komentářů mi to nenapíšete, neboť můj kanál je dětský, takže tady komentáře nejsou. Ale pokud byste chtěli, tak na Instagramu mi rozhodně můžete dát vědět. Pokud náhodou budete tak kreativní a vy vytvoříte nějaký obrázek, nějaký post, jakýkoliv, a do popisku toho postu napíšete, co byste si konkrétně přáli, plus mě na něm i označíte, tak já to uvidím, neboť já se dívám většinou na úplně všechny posty, vlastně, kde jsem označená, a kolikrát je to i vidět na tom, že všechny posty lajknu, ale to se nestává často. Konec okecávání, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj!